Pravda je taková, že tým Amerika bojuje za miliardové korporace. Jsou stejní jako jejich nepřátelé. Jsou zlí. No to nejsme. Jsme čuráci. Jsme otrlí, arrogantní a hloupí čuráci. A geniální a jedineční jsou píči. A Kim Jong-il je zas prdel. Píči nemají rádi čuráky, protože ti je mrdají. Čuráci ale mrdají i prdele. Prdele, ty chtějí všechno jenom posrat. Píči si myslej, že si poraděj s prdelem a po svým. Ale jedinej, kdo může mrdat prdele, je čurák. Co má koule. Problém s čurákama je, že někdy mrdají až moc. Nebo když se to právě nehodí. Jo, Gary, jo. A potom jim to musí píči říct. Ale někdy jsou píči plný sraček, takže se sami stávají prdelema. Protože píči jsou od prdelí strašně blízko. Já se moc v tomhle šíleném světě nevyznám. Ale jedno vím. Když nás teď nenecháte vymrdat s tímhle sráčem, všichni budeme mít svoje čuráky a píči úplně celý odhoven.